Nové dětské hřiště v hodnotě kolem 2 milionů korun, které vzniká v Sokolovské Mánesově ulici, bude doplněno o další herní prvky za zhruba 600 tisíc korun. Tři herní zóny budou koncipovány podobně jako fungující hřiště u Velryby na vítězné. My jsme si vědomi toho, že Michal v sídliště je, je, prostě, si také zaslouží nějaké dětské hřiště, protože tam nic takového není, proto jsme se rozhodli o vybudování právě tam. Jsou tam již zatím osazené prvky, které opravdu na ten velký prostor jsou nedostatečné, takže proto se Rada města rozhodla, že ještě přikoupíme další prvky. Doplněné budou všechny sektory určené jednotlivým věkovým kategoriím. Budeme mít takový, takový dřevěnou loď, katamarán, možná, že bychom chtěli třeba potom, až bude, aby si ji lidi sami pojmenovali. A tu loď, jak by se měla jmenovat, pak tady bude potom dole, bude potom pro děti taková houpačka, pak tam bude domeček, takový malinký domeček, aby se mohli, pro ty nejmenší děti by se mohli schovat a bude tady pak ještě jeden kolotoč. Stávající oplocení bude opravené a vznikne i manipulační brána pro věst techniky. Náš SOTES tady bude upravovat oplocení, bude tam vytvářet nebo vyrábět, uděláme tam vězdovou bránu, no a pak nějakým způsobem prostě poupraví ty jednotlivé plotové dílce. To, co bude potřeba, se vymění, to, co bude dobrý ještě zůstane, protože v tomhle projektu jako by ten plot není nějak s tím plánováno, protože to by bylo v řádově v okolo celého asi třeba možná milion, ne -li víc. A v podstatě takhle to teď bude. Tak jak to vidíte tady za, za vámi, tak tam bude ta loď, tam bude ten katamarán a tam má základnou nebo dopadou plochu 11x11 metrů. A to nám zase dělá tady ty zemní práce sotest, tak abychom třeba něco málo ušetřili právě na tomhle. Aby hřiště vydrželo co nejdéle v perfektním stavu, chystá město ustanovit správce areálu. Chtěli bychom tam mít správce, aby byla zaručená bezpečnost jak pro děti, tak i pro rodiče. Instalace dalších prvků i oprava plotu s novou bránou by měly být hotovy během září.